se těšíš, Čusando? Dobré ráno. Ty nejedeš, viď? Tak ahoj. Ahoj. No, hlavní sponzor firma Marlboro. Nahoru jste to mohli dát těch přístavek, co tam toho. Zubková čeká zubkona i toho. Thank you.
budete platit autobus nebo jo, tak to zaplatíme. Nebo vy to máte nějak přesu, vy to vykazujete a potom přijete. Tak to zaplatíte, to mu to platí do půjde. Prvný šofér. Ano, ještě se tam stalo, říká v pivovaru, ale dříve teda skutečně se tam vařilo pivo a to pivo se skladovalo v takových hlubokých chodbách, tady právě pod celým tím letím. Na sedmém schodě. Tančili kněžky, hlavy padaly, to aby pan a hned na kytaru. Svůj druh byl faraon rád, měl rád, měl rád, nechtěl ho nikomu dát, to na žádnej pán. Svůj druh byl faraon rád, měl rád,
nechtěl ho nikomu dát, to na žádnej pán. Říkali mu faraón. A musel všechno mít, to víme z dávných dní. Jeho vojska by nikdo nepřehlí, kdyby šel jen kolem nic. Měli mu faraón. A zvířat pozemských ten nejmocnější byl. Až jeden člověk hlavu zdvihl, jeho kvůli se postavil. Říkali mu Mojžíš. A měl tu výhodu, že se zmál o svou moc. Svému lidu slíbil svobodu a k dítětu zvolil noc. Se vojsko dalo na pochod a farao volal svůj. Co udělal Mojžíš? Holí udeřil, vlny se zvedly, mocný val. Na jednom břehu Mojžíš byl, na druhém žil král. Měl farao rád, měl rád, měl rád, nechtěl ho nikomu dát, to na žádnej pán. Ten příběh dávno odvál čas, jen krále neodvál. Kus Mojžíše v každém z nás, tak jak to bude dál.
Odevzdali občanky, takže už nejste ani své právě, tak je to v pohodě. Kdo odevzdává nějaký občanky? Já ne. Ještě občanky nemáme, nebo už je nemáme. Jirko, budeš tam takový? Jste brali pro senilitu. Thank you.
Je promiň. Thank you.
rather be a hammer than a nail. Yes, I would, if I only could, I surely would. Street. Yes, I would, if I could, I surely would. I'd rather feel the earth beneath my feet. Yes, I would. Je to tam. If I only could. Je to tam. Thank you.
Těmi hosti je vzor svatého Jiří Vraného na Vraného. Vrané na Vrahu je zůte zpřetřetlení. Tady v majitý papě, co je cestou z programu na sálu, se dozvíme, že Vrané leží v doli krásné řeky Vltavy. Ale já vám taky musím říct, že v tom Vrané na Vrahu bydlí moc hodně lidé. Protože když u nás se dozvěděli, že patříme mezi obce postižené povodním, vybrali na nás značnou částku peněz a poslali nám ji. A my jim za to ještě i teď dodatečně děkujeme. A protože ještě pořád pokračují naše styky vzájemné, bylo nám nabídnuto, že nám z Boha svatého Jiří tady provede takový krásný koncert. A já bych vám přála, abyste jste měli krásný kulturní zážitek. Je to taky tak trošičku dár mamky a babičky, které mají zítřejší den. Já bych vás prosila, abyste na ně nezapomínali. Oni si to za tu svoji nedešnost a obětavou vlastní zaslouží. Zbor vede pan inženýr Alfons Rybou a přeji, abyste u nás mohli nedávat. Celkového repertoáru spolu a doplněn soulovými
Ciao.
Hradček, to je jako přijet z noci do dne. A tam... Tak půjdeme tady k hlavnímu, nebo do té kapli, a já zatím řeknu sestře, aby ta zatelefonovala, aby nám tady otevřeli. Také z té doby, kdy tam tady bylo to vězení, jsou tam dva kněží a dva bratři. Jeden byl vynásobený doktor, starší pán, a musel tam v králi. Ale učí se to na univerzitě, na to tam někdo neučí asi. Že? Na to, ve vědecké škole se to učí, jestli tak to ukrání.